Máme tady čtvrtý díl našeho pořadu Cesty s chutí. Minule jsme ochutnali kachnu, skvělé halásle a zakončili jsme to dobošovým dortem. No a protože dnešní den je ten poslední budapeštský a v tomhle dílu se s Budapeští rozloučíme, tak pokud chcete vědět, jestli platí, že to nejlepší je nakonec, tak se dívejte. No Jardo, nevím, jestli to nejlepší nakonec. Každopádně my teď zamíříme do místa, kam míří kroky většiny návštěvníků právě v poslední dny jejich návštěvy Budapešti. A to proto, že ta budova za náma, krásná historická budova, je budova takzvané Velké tržnice. Když se města Budín, Starý Budín a Pešť spojila, tak vznikla velká aglomerace, vznikla Budapešť a to mělo za následek to, že se sem přistěhovala velká spousta lidí a tyhle lidi bylo potřeba nakrmit. V roce 1894 tak vzniklo rozhodnutí, že je potřeba postavit nové tržnice. O 3 roky později, 1897, se otevřela právě tato velká budapeštská tržnice a 4 další malé tržnice. A tady je to nejlepší místo, kde si nakoupit něco dobrého domů. Takže pojď se mnou, koukneme na to. Tato velká budapeštská tržnice byla ve své době nejenom největší, ale taky nejmodernější. V té době zde byl naprosto unikátní systém chlazení, který funguje dodnes. Proto je tady krásně chladno i teď v létě, když je venku vedro. A taky tu byl unikátní systém kanálů na dopravování zboží. Tenhle ten systém už bohužel nefunguje, ale jinak je tu všechno zhruba stejně jako před těma 125 lety. Tyhle stánky s paprikou jsou takové typické pro tuhle tržnici a pokud si chcete z Maďarska něco přivést, tak určitě paprika je číslo 1. Tady najdete mnoho různých druhů papriky v různých podobách, většinou to ale bude sladká paprika, pálivá paprika a uzená paprika. Tady třeba ukážu takovou kilovku papriky, to už musíte opravdu uvařit hodně guláše, abyste tenhle pytlík zpracovali. Pokud máte rádi pálivé papričky, tak tyhle drcené chili papričky jsou naprosto skvělé a můžu vám garantovat, že potom budete mít hodně veselé dny a rána. Samozřejmě jako turista je potřeba si odvést takovýhle krásný balení papriky s tou vařečkou, úplně úžasný. No a kuchaři samozřejmě velmi rádi používají i tyhle paprikové pasty, zase v různých podobách, sladká, pálivá, uzená paprička. Tak těch stánků s paprikou tady na tržišti najdete mnoho a je jenom na vás asi, kde si vyberete. Najdeme tu všechny druhy klobás, od čabajek, různých chutí, samozřejmě pálivé, nepálivé, potom mangalica. To je pro Maďarsko typický. Mangalica je druh prasete a tuk tohoto prasete, sádlo tohohle prasete není zdraví škodlivý, takže mangalice můžete sníst kolik chcete. No a podívejte se, tohle je prostě ráj, spousta klobásek, paprikový klobásy, pálivý klobásy. To je něco, co vy musíte odsud přivést domů. Naturszalámi, legjobb minőségű, a paprikás szalámi nem csípős, a rákóczi szalámi, ami kevés fokhagymát tartalmaz, egyik legjobb minőségűek. Itt vannak az újdonságok, mangalica, szeletelve, csípős, finom, tele boldogság hormonnal.
No a když jsme si dole zanakupovali, tak se můžeme jít tady nahoru najíst. V horním patře jsou restaurace, nebo respektive tu jedna restaurace a několik stánků. Restaurace podává typicky maďarské jídlo a má takový zajímavý název, který může vyvolat různé asociace, ale gulášová polívka tady je skvělá. Tak tady na tržnici jsme si dali gulášovou polívku. Tu už jsme sice jednou měli v našem pořadu, ale tady ji servírujou v tom typickém červeném rendlíčku. Ku podivu na tenhle způsob servírování narazíte i všude možně tady po městě, v různých restauracích. A tohle je gulášovka, tak jak ji znáte i od nás. Brambory, maso, mrkev. Takže úplně typická. No, druhou věc, kterou jsme si tady dali, tak je plněná paprika. Doporučuje nám k tomu tyhle ty brambory, které mají být místně jako nejlepší příloha, takže já zkusím neříct tu bramboru. Jsou to brambory s bylinkama. Máme tady papriku plněnou mletým masem a k tomu, kdyby to bylo málo, tak tady máme ještě vlastně kouli z masa a rýže. Víš, to je dobrý. To je dobrý. Je to klasická plněná paprika, jakou znáte od nás. Děláme to u nás stejně, ale je to asi o něco lepší tady. V tom prostředí té tržnice je to sladoučká omáčka, výborný maso, výborná paprika. Takže tohle to není krok vedle. Tak, dáváme si takovou typickou maďarskou prasárničku, by se dalo říct. Je to takový kornoutek plný párečků se zelím. Myslím si, že to je dobrý, když to trochu přeženete s pálinkou, tak takový jako vyprošťovací jídlo, to bude naprosto ideální. Tak uvidíme, co nám připraví a věřím, že to bude dobrý. Yeah, thank you. Thank you very much. Yeah. No tak tohle je přesně tak, jak jsem říkal. Prostě po takové ranní kocovině jako vás tohle zaručeně postaví na nohy. Pamatuju si, že svýho času jste si něco podobného mohli dát i na Václaváku. Možná si na to vzpomenete, dneska už to nejde, ale tady v Budapešti to pořád funguje. Tak dobrou chuť. Pořád jsme tady na velké budapešťské tržnici a jak vidíte sami, je to ráj i pro všechny milovníky street foodu. Tady v tomhletom stánku najdete spoustu typických maďarských jídel, i některá, která nejsou vyloženě maďarská, ale můžete si tady dát guláš, můžete si tady dát zelí, můžete si dát dokonce plněné papriky. No a my jsme si objednali plněný zelený list, který nám v tom našem výčtu maďarských specialit ještě chyběl, takže ten teď ochutnáme. No sami vidíte, že asi zlatou medaili na mistrovství světa ve food stylingu by tohleto jídlo nezískalo. Každopádně tady je důležitý to, jak to chutná, ne jak to vypadá. Ta zakysaná smetana mi dává trošku naději, že mě tady ta papriková pasta úplně nezničí. Zkusíme. Skvělá kombinace masa a kyselosti toho zeleného listu. A ta pasta, ta má opravdu teda grády, ježiši, to je. No, trošku zkusíme ty zakysanky ještě. Zachraňuje to tu pálivost, ale pokud zajedete do téhle pasty, tak si dávejte bacha, dejte si jenom trošku, protože to má opravdu sílu. Tak teď jsme tady na budapešťské tržnici ochutnali spoustu slaných a pálivých dobrot, takže si myslím, že by bylo vhodné to zakončit nějakým dezertem. A já vyzývám Jardu směrem na Budapešťský hrad, aby nám s tím pomohl a představil nám
pro mě nejlepší maďarský dezert. Kremeš je jedním z nejoblíbenějších maďarských dortů. Jeho historie sahá až do 16. století, ale tehdy neměl tu současnou dnešní podobu. Od první poloviny 19. století se recepty na dorty podobné kremeši objevovaly v různých receptech a kuchařských knihách. Až v roce 1840 v knize Ištvána Cifry najdeme dort velmi podobný dnešnímu kreméši. Tehdy v něm byl takový zvláštní krém, říkali mu vanilková paštika. No a postupem času se podoba kreméše měnila a my dnes ochutnáme tenhle ten úžasný dezert v nejstarší kavárně v Budapešti, kavárně Ruswurm. Představte si, že tenhle skvělý dortík ochutnáme v kavárně, která je stará téměř 200 let. Tak, můžeme se do toho pustit. Na tenhle dezert sem chodí spousta turistů a myslím si, že za ochutnání určitě stojí. Je to teda kalorická bomba, ale potom, co jsem vyšlapete ty schody až sem nahoru na hrad, tak určitě si tuhle věc dejte. Stojí to za to. Tak tohle byl 4. díl tady z Budapešti, samozřejmě o maďarské kuchyni. Dneska jsme ochutnali nějakou tu polévku, zašli jsme si na tržnici nakoupit klobásy a maďarskou papriku na doma, no a zakončili jsme to na hradě tím pro mě osobně nejlepším krémešem, který tady v Budapešti dostanete. Tím končíme i celou sérii o Maďarsku a maďarské kuchyni a těšíme se na vás zase příště u dalšího dílu, kdy už se podíváme zase trošku někam jinde po Evropě. Takže ahoj! Jestli se vám tenhle díl líbil, tak se určitě podívejte i příště. Lajkujte, sdílejte, řekněte o tom všem svým kamarádům, babičkám, dědečkům, budeme se na vás na všechny těšit. A jestli nás chcete pozvat na pivo a nepotkáme se osobně, můžete použít QR kód a nebo najdete instrukce dole pod videem. Takže příště zase na zdraví. Na zdraví.